Moji milí, vítejte u druhé epizody podcastu Děvče u plotny, ve které se spolu podíváme na to, jak a hlavně co se peče v severských zemích, tedy v Dánsku, Finsku, Grónsku, na Islandu, v Norsku a ve Švédsku. Já jsem Kristina a stojím za blogem Děvče u plotny. Napsala jsem 4 kuchařky. První je Fíka, sladká švédská kuchařka, Dorty, kynuté těsto a moje nejnovější sladká severská kuchařka vychází už letos v půlce května. Dneska vám budu povídat o tom, jak se peče ve Finsku. O tom, kolik kynutého pečiva Finové vykouzlí z jednoho základního těsta, o tom, že tam pečou skoro stejné koláče jako u nás a taky o tom, proč tak rádi pečou zrovna s žitnou moukou. Tak si jako praví seveřani dejte hrnek dobré černé kávy a zaposlouchejte se do mého povídání. Finsko, ve finštině Suomi, je známé svou nádhernou a nedotčenou přírodou. Hustými lesy, rašeliništi, mokřady protkanými dřevěnými chodníčky a nesčetnými jezery s blištivou hladinou. Právem se Finsku říká země tisíců jezer. Ve skutečnosti byste jich ve Finsku našli přes 160 000. Země leží mezi Švédskem, Norskem a Ruskem a jeho historie i kultura jsou s těmito okolními zeměmi propletené. Finsko bylo po staletí, vlastně až do roku 1809, pod švédskou nadvládou a následně se stalo autonomní součástí Ruské říše. Samostatným státem je od roku 1917. Finsko je také země nezapomenutelné architektury, dřevěných domečků a dřevěných kostelíků. Je to země s vysokou životní úrovní a kvalitním školstvím a také země mumínků Tove Janssonové. Pamatuju si, že když jsem byla malá, tak mě mumínci trošku děsili. Sledovala jsem v televizi tu kreslenou pohádku, která má vlastně docela temnou a ponurou atmosféru. A zároveň je to krásný příběh o přátelství, což mi připomíná, že bych si některý příběh zase mohla přečíst. Teď nedávno, myslím, že předloni, u nás vyšly příběhy mumínků v nové edici a ty knížky mají barevné hřbety a možná mají i nové ilustrace, nevím to jistě, ale každopádně jsou moc hezké. Tak se po nich podívejte v knihkupectví, jestli máte mumínky rádi. A zajímavé je, že ačkoliv Tove Janssonová Finka, tak svoje knížky psala švédsky. V části Finska se totiž mluví švédsky, třeba na ostrovech Ålandy a podél pobřeží Botnického zálivu. Většina obyvatel žije v jižní polovině země ve městech, ale taky tu najdete spoustu malých vesniček a městeček roztroušených po celé zemi. A ty vesničky mají často jenom pár obyvatel. A já na YouTube sleduju právě takovou jednu slečnu, která bydlí v odřízlé vesnici někde na severu Finska a ta vesnička má asi 25 obyvatel. Kdyby vás zajímalo, tak ten její YouTube kanál se jmenuje Sanna Vaara. Já vám dám ještě odkaz třeba do stories. V malých vesničkách plyne život pomalej, v souladu s měnící se přírodou a ročními obdobími, ale i Finové z měst rádi utíkají do přírody, k chatám u jezer, kde si odpočinou od ruchu velkoměsta. Vlastně celkově ty severské národy mají hodně rádi přírodu a řekla bych, že to s nimi máme společného i my v Česku. Klasickým fenoménem finského života je sauna. Je to kulturní a společenská instituce. Kromě veřejných saun ve městech je běžné mít saunu doma nebo právě na chatě. Představte si saunu u jednoho z nádherných jezer, obklopenou hustými lesy, ze které je to jenom pár kroků do chladného jezera, nebo v zimě do díry z ledu.
Finové na saunování nedají dopustit, její návštěva je pro ně rituálem, kde se uvolní, odpočinou si či stráví čas s rodinou a přáteli. Ve Švédsku se každoročně koná soutěž Melodifestivalen, v překladu soutěž melodií, je to vlastně kvalifikace do Eurovize. A letos si vyhrálo finské trio, které zpívalo švédsky, nebo spíš nějakým takovým finsko-švédským nářečím. Zpívali písničku Bara Bada Bastu, to znamená něco jako Dej si saunu. Takže Finsko a sauna, to patří k sobě. No a písničku vám dám do stories na Instagramu, ať si ji taky můžete poslechnout. Část Finska leží za polárním kruhem, což znamená, že v severních oblastech v letě slunce nezapadá a v zimě naopak téměř vůbec nevyjde. Dechberoucí polární záře se míhá po obloze a je tu nezapomenutelným jevem. Existuje stará laponská pověst, která říká, že sněhem běží polární liška. Mává tím huňatým ocasem a ze sněhu až na oblohu odlétají drobné jiskřičky, které tam vytvoří polární záři. Ve finštině se jí říká revontulet neboli liščí oheň. Když jsem hledala tradiční sladké recepty, tak mi přišlo, že se nejvíc točí kolem plodin dostupných v přírodě. Jde o drobné bobulovité ovoce jako borůvky, maliny, brusinky, morušky anebo lesní jahody. Finové rádi kombinují s mléčnými produkty a s těstem z hladké pšeničné nebo žitné mouky. Pečivo se v minulosti peklo právě z žitné mouky, protože žito, na rozdíl od pšenice, roste i v drsnějších podmínkách na severu Evropy. A řekněme si, Finsko je opravdu hodně chladná země, která má vlastně docela krátkou pěstební sezónu. Takže pšenice by tam nevyrostla, ale žito to zvládne. V mojí sladké severské kuchařce najdete malinovo-borůvkový koláč z křehkého těsta, upečený právě ze žitné mouky, který, abych pravdu řekla, tak je jedním z mých úplně nejoblíbenějších receptů v knize. Borůvkovo-malinová náplň je zapečená v křupavém máslovém těstě z žitné mouky a koláč se před pečením posype cukrem, který na povrchu trošku skaramelizuje. Vlastně je to úplně jako byste pekli koláč z klasického křehkého těsta, ale tohle těsto je z velké části z žitné mouky a díky tomu má i o dost jinou chuť a strukturu. Takovou sytou, zemitou. No, prostě jestli máte objednanou můj kuchařku, tak ho určitě zkuste. A před servírováním jsem koláč přelila vanilkovou omáčkou. Ta je taky na severu hodně oblíbená a dávají k celé řadě desertů. Jak jsem již zmiňovala, tak Finsko je ovlivněné sousedními zeměmi. Část Finska je dvojjazyčná. Mluví se tady finsky i švédsky a vlastně i v tom pečení vidím hodně podobností se švédskými recepty. A zároveň i z Ruska se do Finska dostaly jiné recepty, nejznámější jsou karelské pyrohy. Ve finštině Karjalan pírakat. To jsou slané pyrohy z žitného těsta naplněné rýžovou kaší. V jídlech převládají jednoduché chutě a stejně tomu i při pečení. Do většiny receptů Finové sypou kardamom, tak je to vlastně úplně ve všech severských zemích. Někdo říká, že kardamom zlepšuje náladu, což je v zemi s tak dlouhou zimou asi potřeba. Pokud chcete péct jako severani, tak si ho doma udělejte pořádnou zásobu. Nejlépe celý zrníček, které si v hmoždíři nadrtíte těsně před pečením. Ta chuť je úplně jiná, než když pečete s kardamomem, který jste už koupili namletý. Je sytější a mnohem výraznější, takže určitě doporučuju. Další oblíbenou chutí je lékořice. Najdete ji v čokoládě, zmrzlině, bonbónech, pralinkách a také v pečivu. Finové jsou jí úplně posedlí. Setkáte se i s obchody specializovanými na lékořicové produkty. A pak je to salmiak. To je ještě divnější chuť, taková slaná až trochu štiplavá. Salmiak přidávají do lékořicových bonbonů a teda co jsem slyšela, tak pokud na to nejste zvyklí, nejspíš by vám to nechutnalo. Já jsem sama salmiak nikdy neochutnala, ale protože ani lékořici úplně nemusím, předpokládám, že salmiak by mě taky neoslovil. Ale schválně, mám tu někoho, kdo salmiakové bonbony ochutnal a přišly mu dobré? Dejte mi vědět.
pojďme se společně podívat na tradiční finské dezerty. Jako první tu mám Runebergovy dortíčky. Podrobně jsem o nich povídala už v jedné epizodě podcastu o švédském pečení, tak se ní klidně vraťte. Johan Ludvig Runeberg byl finský a zase švédský píšící básník a z jeho pera vznikl text současné finské hymny Máme v překladu Naše země. Narodil se 5. února 1804 a na jeho počest se v tento den po celém Finsku tradičně pečou dortíčky zvané Runebergin tortut. Jsou to malé dortíčky, něco jako mafiny. Nahoře mají cukrovou polevu a uprostřed ní trošku malinové marmelády. Když jsem je pekla poprvé, tak jsem neměla žádná očekávání, protože je jední hodně strouhanky a trochu jsem si myslela, že upeču nějaké suché pečivo bez chuti. Ale vlastně překvapilo mě, jak dobré nakonec byly. Johan Ludvig Runeberg měl s manželkou Fredrikou Charlotou 8 dětí a rodina měla v celku napjatý rozpočet. Fredrika Charlotta však byla šetrná hospodyně a aby rodina nic nevyhodila, používala při pečení zbytky staršího pečiva rozumleté na strouhanku. Právě ta totiž tvoří základ dortíčků. A říká se, že básník si dortíčky natolik zamiloval, že chtěl, aby moje manželka pekla každý den ke snídani. Jako další tu mám půlapitku. Je to kynuté pečivo, které se zaplete do podoby copu, posype se cukrem a upeče. Do těsta se přidává kardamom a někdy i rozinky, pak vlastně trošku evokuje naši vánočku. Půlapitko se pak krájí na plátky stejně právě jako ta naše vánočka a nejčastěji si ho Finové dávají namazaným máslem a třeba i s marmeládou a s šálkem kávy. Slovo pulla je ve finštině souhrnné označení pro pečivo z kynutého těsta a půlapitko je už to konkrétní kynuté těsto zapletené do podlouhlého copu. A vlastně z tohoto jednoho základního kynutého těsta pečou Finové spoustu různých tvarů pečiva. Jedním z nich jsou laskiaispullat, neboli masopustní bochánky, taková finská obdoba švédských semlur. Jsou to kynuté bochánky plněné šlehačkou a jahodovou nebo malinovou marmeládou. Někdy se plní taky mandlovou náplní, stejně právě jako ty semly ve Švédsku. Původ bochánku je úzce spjatý s křesťanskou tradicí. Pečou se před začátkem postní doby, ve které se křesťané připravují na nejdůležitější svátek roku, na Velikonoce. Před začátkem postu, neboli doby plné odříkání, si lidé dopřávali tučná jídla, třeba hustou hrachovou polévku s vepřovým a také bochánky se šlehačkou, které se někdy podávají v misce teplého mléka. Dalším druhem kynutého pečiva, které je opět upečené z toho jednoho základního těsta, jsou bochánky s máslovým očkem. Ve finštině se jmenují voisilmapullat. Před pečením se vršky bochánku nastříhnou do tvaru X a doprostřed se dá kousek másla, trocha cukru a kardamomu. Během pečení se uprostřed bochánku vytvoří malý důlek s křupavou cukrovou krustičkou. Pak tu mám tejkerikaku. U nás mu říkáme mramorový koláč. Je to vlastně taková ta naše typická buchta, často třeba hrníčková, kde se střídají světlé a tmavé těsto. Ale Finové tenhle koláč znají jako tigrovaný koláč, protože jim světlé a tmavé těsto připomíná tygří srst. Nejčastěji ho pečou ve tvaru bábovky nebo v podlouhlé formě jako chlebíček. Jak už jsem zmiňovala, tak k Finsku patří i ostrovy Ålandy. Je to souostroví ležící v Botnickém zálivu na západ od Finska. Jsou autonomní finskou provincií, ve které se ale mluví švédsky. Tradičním jídlem je tu ålandská palačinka, upečená na plechu nebo v hranaté formě. Jejím základem je krupičná kaše s kardamomem. Ta se uvaří, nechá se vychladnout a pak ji smícháte s vejci, které jste vyšlehali do pěny. To vlijete na plech a upečete. Palačinku pak nakrájíte na malé čtverečky a nejčastěji se servíruje se šlehačkou a se švestkovým kompotem a buď jako dezert, anebo když si k ní dáte třeba bílý jogurt a nějaké čerstvé ovoce, tak bude skvělá i ke snídani. Švédsky mluvící obyvatelstvu Åland palačince říká Ålandspannkaka a zbytek země, který mluví finsky, by ji nazval Ahvenanmaan pannukakku. Zvláštní náhodou je to,
že i ve Finsku pečou kynuté koláče. Ty finské mají v těstě plno kardamomu a co se náplní týče, tak je to mají s tvarohem a lesním ovocem, s vanilkovým krémem, s rebarborou a dokonce jsem narazila na recept se severany milovanou lékořicí. Do kuchařky jsem vám je upekla s malinami a s tvarohovou náplní. Je to takové příjemně letní. Ve Finsku se jmenují vadelma rakapullat. Skořicové šneky zbožňuje celá Skandinávie a ani Finsko nezůstává pozadu. Těsto na šneky je opět to jedno základní těsto pudla, které naplníte skořicovou náplní, zamotáte do rolády a nakrájíte na trojúhelníčky. Takže pak jednotlivé kousky těsta mají jakoby tvar trojúhelníku. Je to asi hodně těžko představitelné, já vím, ale kdybyste viděli fotku, tak vám to bude jasné. Prostě jsou to skořicový šneci, jen mají trošku jiný tvar než ti, na které jsme zvyklí třeba z IKEA. Finsky se šneci jmenuje korvapuustit. To znamená něco jako plácnout někoho po uchu, protože tvar šneků evokuje zakroucený tvar ucha. Teda aspoň Finové si to myslí. Ten název je zajímavý, protože ve Skandinávii se jinak jmenují doslova skořicový šneci nebo skořicové pečivo. Jen na Islandu se jim ještě říká trošku jinak, ale k tomu se dostaneme příště. Lesy ve Finsku jsou v pozdním létě plné borůvek. A co může být příjemnější, než při dlouhé procházce čerstvé borůvky nazbírat a pustit se do přípravy koláče. Finové ji rádi přidávají do koláče, kterému se říká mustika pírakka. Ten připravíte tak, že na dno koláčové formy dáte těsto připomínající máslové sušenky, přidáte krém z zakysané smetany a vajec a koláč hustě posypete borůvkami. Představte si, že máte chatičku u jednoho z finských jezer, venku nad ohněm si uvaříte horké kafe, v chatičce upečete koláč. To nezní vůbec špatně, že? A když tu máme koláč s borůvkami, tak by to chtělo i něco s brusinkami. Finové vaří nešlehanou krupičnou kaši s brusinkami, ta se jmenuje vispipuro. Vy vlastně povaříte ve vodě brusinky, přidáte krupici a uvaříte kaši. A až schladne, tak se vyšlehá mixérem, aby byla hezky nadýchaná. A hlavně má nádhernou sytě růžovou barvu. Kaše se pak dá většinou vychladit a vy si můžete dát ke snídani nebo jako dezert. Do ní pak třeba přidáte ještě trošku šlehačky. Co může být problém, jsou brusinky, ty se u nás nedají jen tak snadno sehnat. Kaše místo nich můžete udělat třeba s borůvkami nebo malinami. To už sice není úplně ten tradiční finský recept, ale pořád to bude moc dobré. Různé kaše odjakživa patřily k levnému venkovskému jídlu. Byly rychle hotové a dobře zasytily. Kaše se vařily například ze žitné mouky nebo z ovce. Bílá krupičná kaše byla spíše dražší surovina a když ji rodina chtěla uvařit, mohla ji nastavit dostupnějšími surovinami. Třeba právě brusinkami, kterých v lese roste habaděj. Od sladkého pečení se teďka přesuneme k chlebu. Jeden z typických finských druhů chleba je ruis reike leipä. To slovo se skládá z finských výrazů ruis, žito, reike, díra a leipä, chleba. První zmínky o tomto chlebu pochází už ze 16. století ze západního Finska. Je to vlastně kulatý chleba s dírou uprostřed. V průměru má asi 20 cm a na výšku třeba 3 cm. Upečený chleba Finové vzali a pověsili ho na dlouhou dřevěnou tyč. Právě protože má ten chleba uprostřed díru, tak na té tyči mohl dobře držet. Takhle to potom pověsili ke stropu v kuchyni, kde chleba postupně vysychal. Vlastně tím, že se vařilo na ohni, tak ten teplý kouř chleba vysoušel a ten díky tomu nesplesnivil. A taky protože byl vysoko u stropu, tak se k němu nedostali škůdci. Takto chleba vydržel dlouhé měsíce. Před jídlem si ho Finové namočili třeba do teplé polévky, aby zase změknul. Moderní varianty chleba už naštěstí nejsou tvrdé jako kámen, ale měkké, aby se dali hned sníst. A takový recept mám i v kuchařce. Když přichází Vánoce a celá zem se zahalí do sněhových závějí a do tmy, pečou Finové joulutortut, pečivo ve tvaru hvězdiček, které je uprostřed plněné svařenými švestkami.
Hvězdičky se pečou z tvarohového těsta a protože u nás máme povidla, tak jsem je naplnila jimi. Tyhle hvězdičky mi svou chutí hodně připomínaly naše české povidlové taštičky z tvarohového těsta, jenom mají jiný tvar. A kdyby se vám nechtělo dělat domácí těsto, tak můžete koupit listové těsto a upéct hvězdičky z něj. Oni to tak často dělávají i sami Finové. A teď ke kávě. Finové jsou známí tím, že vypijí nejvíc kávy na světě. Kávová zrnka se do země dostala poprvé v 17. století, ale trvalo téměř 100 let, než se rozšířila po celé zemi. Ve 20. letech 20. století získala káva na oblibě kvůli přísnému zákazu pití alkoholu, který zemi platil. My lidé tak všeobecně něco rádi popijíme, když se potkáváme s ostatními na návštěvách a když teda nemohli pít alkohol, tak ho nahradili kávou. Během druhé světové války káva téměř nebyla k dostání a Finové si vyráběli spoustu náhražek. Pražili, co se dalo. Obilí, čekánku, kořen pampelišky, našla jsem i zmínko o sušeném praženém hrachu. To se potom rozemlelo a zalilo horkou vodou. Asi to nebyla žádná dobrota, ale zřejmě pořád lepší, než pít obyčejnou vodu. Naštěstí pro Finy se po válce káva zase dala koupit a od té doby na ní Finové nedají dopustit. Rádi si během dne dopřejí přestávku na kávu, ať už doma nebo v práci, tam je chápaná jako čas pro socializaci s kolegy. Finové jsou považováni za tichý národ a tak se i přestávka na kávu může odehrávat v tichosti. Není náhodou, že připomíná švédskou fíku. Ve finštině se jí říká kahvitauko, což v překladu znamená přestávka na kávu. Ve Finsku se nejčastěji pije překapávaná černá káva, která má být horká, aby vás v téhle chladné zemi pořádně zahřála a světlej pražená. Někdy taky s mlékem nebo s cukrem. Tak a to už je pro dnešek všechno. Fotky finských dobrot vám dám na své sociální sítě, tak si běžte podívat. A úplně nakonec vám ještě připomenu, že na mém e-shopu stále běží předobjednávky sladké severské kuchařky, která vychází už v polovině května. V předprodeji máte knížku o víc než o 100 levněji, tak to nepropásněte. Kuchařka bude pořádná, bude mít 400 stran a přes 70 severských receptů, které jsem vzala a upravila tak, aby dobře fungovaly s našimi českými surovinami. A tak, jestli máte stejně jako já slabost pro severské země, myslím, že moje kuchařka by vám v poličce rozhodně neměla chybět. Mějte se mi hezky a znova se uslyšíme za týden. Díky, že posloucháte podcast Děvče u plotny. Velmi ráda vás přivítám na svém blogu, sociálních sítích či u svého newsletteru. A pokud se vám podcast líbí, budu ráda, když o něm povíte svým blízkým nebo ho ohodnotíte na podcastových platformách. Na Spotify, Apple Podcast a na YouTube.